V Mladé frontě se objevily dva inzeráty, v nichž údajně naše škola hledá hostesky, společnice, případně lidi poskytující masterské služby, což já jsem zprvu bral jako poměrně zdařilý žert, nicméně s tím, že se začali obracet rodiče, co se děje, s tím, že se začali nabízet někteří na toto zaměstnání, jsem už si tak nějak uvědomil, že to asi zase taková sranda není. Proto jsem se obrátil na Mladou frontu, abych zjistil, o co se jedná a zjednal nějakým způsobem nápravu, že naše škola opravdu nic takového nehledá. V Mladé frontě vyšel dnes článek, který toto uvádí na pravou míru. Já jsem rád, že se dál můžeme v klidu soustředit na naši práci, protože tohle nás od té práce zdržuje a vrhá to samozřejmě špatný stín na práci všech našich kolegů v té škole. V současné době jsme vlastně neobdrželi žádné trestní oznámení na neznámého pachatele v tomto případě. A samozřejmě pokud obdržíme trestní oznámení, tak se tímto případem budeme zabývat. Pokud obdržíme trestní oznámení na neznámého pachatele, který chtěl poškodit vlastně poškození cti, tak by se to šetřilo jako přestupek proti občanskému soužití. Thank you.